Dobrý den, zdravím z královského města Litoměřice. Moje jméno je Jaroslav Šura, někteří mě znáte z Twitteru. Rád bych vás pozval na investiční konferenci XTB, kde se budeme věnovat kapitálovým trhům a zejména akcím. Konference bude probíhat 26.11. od 13 hodin online. Bude tam spousta zajímavých hostů. Píchová, Stroukal, Stupovský, samozřejmě moje maličkost, která se bude zabývat zejména akciovými trhy a spoustu dalších zajímavých tváří. Na konferenci se můžete přihlásit pomocí jednoduchého formuláře, který naleznete na internetových stránkách.